Ahoj, já jsem Maki a vítám vás do dalšího Robloxu s Vendou. Jus. A máme tady breakout. Je to něco ve smyslu story, že jdeme do školy. Jo. A jsme strašně krásní, roztomilí smoušci. Jo. A máš hezký baťužek. Máme hezký baťušky, to se musí nechat jinak, akorát nám přišel autobus, takže jdem blíz do něj. Jo, jedem, a učky. Očividně jdem si sednout a zabereme dvě sedačky. Prosím, děti, nebuďte, nikdy takhle nevypadejte, jo, že zasednete dvě sedačky. Ježiš, ale to je fakt divný. Je to divný. Bože, ok, no, postačky teda krásný, já jsem zvědavá, co tam teda bude, protože zatím vidím jenom autobus, takže si chvilku počkáme a že by se nám už zavírali, jo, už jedem. Jedem. Ty, jak přijíždíme maky do té školy, ty hustý. To vypadá hezky, no, tady jsme teďka asi čekali asi minutu, než se to načte, jo, takže, super. Ale konečně jsme teda ve škole. Celkem hezká škola. Vypadá jako kdyby to byla nějaká střední, bych řekl. No jo, mně se vždycky dělá ten styl škol, který jsou prostě jako velký areál, kam vás prostě vozí fakt ty školní autobusy, je strašně roztomilý. Mrzí mě, že nic takového u nás není. No nevadí, očividně to je náš ředitel. Proč vždycky ty ředitelové jsou brejlatý a vousatý? Já nevím, ale taky to takhle většinou je. Nevím proč. Počkej, ty si máš vybrat, jaký jsi student? On se tě ptá, jaký jsi typ studenta? Atlet? Anebo chytrák? Jsem atlet. Já taky. Co ty? No, tak já jsem nebyl nikdy chytrák, takže jako fakt ne, no. Dobrý. No dobrá. Teďka jaký to má výhody? No právě, já jsem teďko celkem dost zvědavý, jako kdo z nás bude teda jako chytrák z těch pěti lidí, co jsme tady. Protože jestli potřebujeme na něco nějakýho chytráka, tak jsme opět totálně v řeti. Já jsem spíš právě čekal, že Makina si dá právě toho chytráka, aby já jsem třeba jako čekala, že právě ty si dáš toho chytráka, protože ty a zrovna tělcvik, nevím, no. Proč? Vendo, že jsi uměl tancovat, to neznamená, že to je sport. To nic neznamená, já jsem předtím dělal ještě daleko víc sportů, Makina, rozdíl třeba od tebe. No to jo, ale sport není všechno. Ale tím pádem je to sport, no, ježišmarja. Vendo, ty máš strašně blbou mušku. No nic. Já jsem nikdy nedělal nic zase na házení a tak, ale no, dobře. Celkem hezká jídla. Oh, tak to bych taky chtěla tady, jako burgery, hranolky, koli, skvělý. Hele, prachy, můžu si je vzít? Očividně ne. Já jdu jinam radši, ale mám ještě za 20... Ne, aha, já myslel, že máme najít právě třídu a za 20 sekund prý začíná třída. Ježiš, tamhle. No jak to mám vědět, jako kde máme třídu? Proč jsi chtěl jít na záchody? Jen tak? Já ti můžu otevřít i takhle skřínky. Fakt? Jo. Třeba tam něco bude. Ale jenom některý. Já jsem otevřela jenom jednu, ze tří. Ona když se zavře, tak můžeš otevřít další, ani tam není. No ale to nejde zavřít jako samotný, no tak co to je? Jo, ale takže atleti mají prej teďko prej tu tělocvik. Takže my musíme jít někde tělocvičnu. Řekla bych, že to většinou, nevím proč, ale většina tělocvična je nahoře. Tak není. Není. Ježíš, a kde je vchod? Si ti ukazuje, máš čáru. No jo, ale že jdeš tady přes knihovnu. Dáme v dálce, gymnázium co to tam je? Gymnázium weight room, jo, to je ono, jakože, že tam budeme asi posilovat. Za knihovnou máte tu tělocvičnu, to je fakt divný. Respektive posilovnu, to jsem třeba neměla ráda. Hele, bench press. A proč se nic neděje? A jo, škoda, to nefunguje. Když jsme posilovat. Co tady? A je tady i klasická tělocvičná, jo, je. Hustý, mám jít až ale tam? Taková jako venkovní, ne. Nevím, jaký zvláštní. Tady jenom tři. Jo, no, koukám. Tak očividně možná jsou tady všichni knihomolové, proto tak taky vypadají. Bože, ale ono je možný, že za chvilku až teprve za těch 30 sekund se nám to odpočítá, tak teprve budeme moci právě posilovat, tak uvidíme. Asi ano. Už se jasně něco děje. Vidíš to? A někam nám to ukazuje zatím. Coach. Oh, ježiš, no tak to je sex, už. Dobře.
to jsem zrovna teda nečekal. Ale že... řekla bych, že moc chytrý asi nebude. No to asi ne, no. Ale uvidíme. Schválně, ona teďko bude ukazovat, co přesně můžeme teda jako dělat za cvičení. První je tady zvedání tohodle těžkýho břemene, nevím, jak se to jmenuje. Jo, tady vlastně se dělají ty dřepy, že, jako s tím. Jo, pak jsou tady činky. Činky, jasný. To, jasně. A ještě něco? A bench press, to je tohleto zase, že to taháš jakoby nahoru, to zase... No jasný, že ležíš a dáváš nahoru. Jo. Jasně, a my si teďka můžeme teda použít úplně cokoliv. Jo, je to prej úplně totálně na nás, ale dost by mě zajímalo, jestli třeba dostaneme za to nějaký jako přímo body. Bude to jak to bude vypadat? Čekej, squat? Ježišmarja, fakt že jo? Ou. Počkej, jak se to dělá? Já teďko taky nevím teda vůbec. Jako ne, klikáš. Drž to, ty to musíš musíš to držet, no. Jo, jasný. Ještě to je blbost. Jak to dělá ten zvuk přesně ty činky? Jo, no. Hej, třeba ještě zhubnem v tom. Jako myslím si, že asi ne. Myslím si, že asi ne, no. Ještě. Dělej. Complete set. Už to máš, znova. Ještě ne, furt. Možná naposled. Já si to udělám ještě jednou a pak půjdu na něco jiného, protože chci toho vyzkoušet co nejvíc. Jo, já ale jsem udělal, se to vyplatí. Já jsem udělal jeden set a tady už mám potom deadlift. Je to, že můžeš vyzvedávat. Aha, zajímavý. Ale druhý set mám. Pěkně, mám namakaný ruce, já už to na ně cítím. ne, to nehrozí. Dobře. Já jdu zvrat činky. To je taky docela zajímavý. Budíš, mám to teda třikrát. Oh, hele. Mám to teda třikrát, teďka to tvoje. Okej. Okay. Pořádně zvedej. Jo. Budu mít hezký zadek. Jo. Skvělej zadek. Máně bikiny, představuju si, jak budu nosit dvojdílný plavky. Ne, to fakt ne. Okej. Okay. Ještě takový ty úplně zařízlý, že prostě chcete, aby všechno bylo vidět. Prosím, tohle dívky nenoste, jo. Vážně? Vypadá to fakt hnusně. Velmi zajímavé. Tak si koukneme ještě takhle, jo, vidíte to. Máně ty stehna, jak pracuje. Okej. Ježišmarja. Tohle to nejdobrý. Dobrý, já už mám další set zase s činkama. Aha. A já nevím, co ještě bych mohl dělat, krom toho, co jsi dělala, ty už vlastně ve finále nic? No jasný, podle mě musíme vzít všechny tři. Mě by zajímalo, co dělají ty knihomolové, jo? Aha, ještě máme 21 sekund. Ono nemůže, ty knihomolové tam má fakt jako, že čtou knížky. Má na féra prostě. Ale teďka jdu ještě na tamhleto, teda na činky. Třeba jako prostě tady máš jako volný množství jako všech možných cviků a takhle. A tam máš, že jo. Já nevím, přečti knížku, teď jo, přečti, dělej, honem ještě víc. Jo, možná jo. Ty vole, já to nestihla a umáně jsem si přesvědla, jak před váma je to zrcadlo, jak začínáte takhle cvičit těma rukama, že jak jsem teďka dělala, jo, tak si představte to prostě, že jako stále cvičím úplně, jo, ty jsou fakt jako dobrý, ještě jako tu pusu na tu, na ten biceps, ne, jako no, jo, jsem skvělý. Dobře, tak nám. Dobře, nicméně prej teďko půjdem na oběd, říkal. Ježišmarja. Dáme si obídek! Tak to si musím dát jako jedině salát, že jo? No ne, právě jak tam máš ten burger a máš tam ne. Hranolky, o kterých si mluvila, tak si radši budu teda ohladu. Cože? Ale nějak ten pás teda jako nefunguje opřímně. To není pás, to je normálně jako cestička jenom. Aha, já bych čekal, že to bude nějaký zrychlovací pás. Ne. To má jenom cesta, protože ti to jako ukazuje, kam přesně bys měla jít, no. Jo, jinak víš to, že jsme tady jenom my dva? Ježiši, zase jenom. Proč jsme tu zase jenom my dva? Já nevím. Ale teďka prosím, hej, kuchaři, prosím, salát. Nemáme. Jak minus 50? Já taky nechápu. No podle mě do tebe chtějí narvat právě to jídlo otrávený. Pár chanti, já jedině salát, nic jinýho, jabko, možná banán. Ne. Ne, hezky tady si vem všechno. Nebo tady máš talíře s ničím. To byl asi jenom talíře. Je to možný. Tak jo, já si jdu sebrat všechno. O, se víc jeho nám nezbývá. Pokud má kdy chtít nebude, no tak já si dám za ní. Ten máš přímo vyloženě danej, který si vlastně můžeš vzít, takže z těch tří věcí, co bude otráveného? No,
Hele, knížka. A nemůžeme si sednout. Jo, takhle tak sedím. Co jdem jíst? Tak jdem jíst. Jdeme jíst. Ale se neotvírá pusu. Jo, no. Už to dojíš. Vlastně já nic neklikám, já kliknu jenom vlastně na tohleto dole a hned začneš žrát. Fuj. Musím rychle jít prej nahoru k sestřičce, Maki, pojď se mnou rychle. Jak? Proč? No protože už to úplně totálně vidím, že jakmile já tam dojdu, tak prostě hned instantně bude něco chtít zabít. Vždyť ty si chodíš teďka jak zombík. No právě, co se já tam nemůžu, mě to nepustí. Vrací? Ne, já mi nemůžu jít přes dveře. Dvojtý vedi! Dobře, tak ne. Já jsem si teďko ještě snědl hranolky, tady mám antidote, no už to žeru. Mám to, dobrý. Ale tady jsem já, vidíte to? Student of the week. Oh, já jsem nejlepší. B+B+A-B? Máš dvojky? A minus? Já tam mám A jako bez minusu tam mám. Tak já. Bez minus, já nevím, prostě myslel jsem si, že tam je minus. Dobře. Počkej, ty tam jako vidíš sebe? No. Ježiš, no tak to je trapný. Dobře, kdo je sakra tohle? Já nevím, Mrs. Kim. Nevím, jo, počkej, ona je to, nevím, ona... Strotýčka. Kemi. Kemi vám bude učit, no. Special guest for... Počkej, tak ona to má... jsme asi na druhém stupni, když máme chemii. Ježíš Maria. Jaj. No, zrovna teďka koukáme fakt na dobrý seriál na Netflixu se zombíkama, zrovna tam je vlastně taky jako týpek, co dělá chemii, tak tam vytvořil vlastně ten virus těma zombíkama. To by bylo celkem vtipný, kdyby to bylo dělaný podle toho, ale to by to tak rychle neudělali podle mě. Jo, to asi ne. Kam teďka? Vůbec nevím, nějaký auditorium, ale podle mě by jim mám jít nahoru. Nevím vůbec, co je auditorium, vůbec. Já nevím, asi jako projektová místnost bych asi pochopila. Jo takhle, že by jako nějaká velká, jo, ta místnost, kde třeba je i divadlo a takhle jo. Třeba. Jakože... To u nás taky, jo. Že jo, není. Oh, ale jak je to obří místnost, to je šílený. A jsme tam jenom my dva. Ne. My jsme celá tahle ta škola, víš? Jo. To je, tak to mám asi hodně bohatý rodiče, když stíhají zaplatit i tu školu, vlastně celou školu i ty učitele. Jo, no počkej, vepředu máme si sednout, já mám sedadlo tady vepředu. Dobrý, sedím. Vážně jsme takhle daleko od sebe? Jo. Víš co, 2 metry. Jako vážně. Dobře, takže tohleto. To je zase nějaký týpek, vůbec nevím, nějaký Mason, to nebude ten řídě. Mason, ano. A co se jich zač? I used to be a student. Jasně, že tady byl student na té škole. A teďka jsem fakt velký frája. Dobře, tak ne. Počkej. Ježišmarja, ten je taky nějaký divnej. No. Jako, tohle je fakt divný, jako dva démoni. Ve třídě, nebo ve škole. Asi když vystuduješ tuhle tu školu, tak se zastaneš démonem. A tak to bych bral. Jako démoní škola, ty krása, to by bylo dobrý. To bylo, že v Simpsonovech a Bart tam měl. Jo. A to by bylo dobrý, neříkej, že ne. Jako jo. No tak, nevím, co teď. Asi jsem si vykecat. Run to your lockers to collect weapons, cože? Počkejte, že my máme seat do, ne do kabinek, ale prostě k šatnám. Jo. Abychom našli zbraně? Co to je sakra? Já běžím teda prý ke svojí šatně. Jo, tak každý tím pádem jde úplně kam jinam. No tak to je super, no. A teďku ta potemnělá atmosféra. Nevím, je strašně blbě vidět. Já mám v ruce baseballku. Já nic nemám. Až teď. A ty jsi dole? Já jsem dole. Já už taky, čau. Nevím, co teďko jako teda. No. Hele, já dělám chvaty. Teda to vypadá, jak bych měla mít meč spíš. Takhle seknete, takhle a pak píchnu. Dobře, tak ne. Okej. A jinak ta baseballka je nějaká jako fakt úzká. No taky si říkám, to by se jednou máchla, do někoho by si trefila a myslím si, že by se to zničilo. No. Proč tam mluví o velkých zvířatech? Nevím, ale říkala, že větší zbraně vám pomůžou zničit nebo zabít větší zvířata, no.
Co sakra, jo, máme najít powerbox. A dobré, co si mám jako představit pod velkýma zvířatama? Já tak taky tam nevím. Mám Ačko. Já taky tam mám, počkej, to bude někde dole? Ne, nahoře. No proč se mi to ukazuje, že to je dole? Neřekni mi, že každý jde, zase jdem, ne, to jdem zase do té místnosti, do té, Kam? Já nevím, kdy to jde někam úplně do třetí. Jo ne, já tady mám ještě nějaký jako jiný, jak to říct, ne stoupačky, schodiště tady mám jakoby před tou tělocvičnou ještě. Jo, vidím to kulatý. Jo, teďko běžím tam, tada. Budu tam dřív. To nevadí. 15 sekund, stíháš to? Jo. Jsme venku. Jsme na střeše. Já to flátnu. Tady jako zapojíme pojistky, nebo jen jako čudlík. Mám máš to. Máš sem. Taky. No a co teďko? Já nevím. Jo, ano, energie zase je nahozená. A Kat mi řekni, proč to sakra neudělal ten učitel? Já nevím, taky bych očekávala, že to bude dělat učitel. Jo, a prý má být teďko dolů. Jak to myslíš, jak se skočíš jenom. A prej u vchodu nějaké překvápko. Jo, překvápko, miluješ překvápka. No, radši taky to beru do ruky. A radši to bejzbolku. Co se stane? Víte, tady nic není. No právě, jaký divný. Teleport do jiné dimenze. Aha. Tak kde bude ten démon? Já nevím. Změní se ta socha. Ta socha se změní. Co když se změní ta socha? Ne. Třeba jo. Ne. Běž pryč. To bylo jako na něj. Jaha, vstup už je zaterasenej, všimni si. Jo. Zombici, už přicházejí. Vole, to je dlouhý. A mám zase ta ženská, je tady. A ona lítala. Jo no. Ona lítá, ona lemituje. Maně, ona určitě medituje po škole a pak se, ve škole medituje a pak se z ní stalo tohle. Okej. Evil teacher. Přesně tak. A mám vás všechny. No ano, když jsme tady dva. To je pravda. Ta ironie. I'm not a teacher, I'm evil. Jo, já jsem zlo. Toho jsme to máš jako, když jste ve škole dva, jako v celé třídě, vlastně jste dva, všichni jsou, já nevím, nemocný. Ale ne, my se budeme učit a napíšem si písemku. No, ježiš. Budeme pokračovat v učení, nebudeme opakovat, pokračujeme dál. Jo, no. Defeat the evil teacher, maky, pojďme jí zmátit. Ježišmarja, nic ho nedělá nějaký kung fu. No to děláme taky, nejlepší kung fu, hej. Proč mám už jenom 60 hápek? Já nevím, ona má, mně přijde, jako kdybych se vůbec do ní netrefovala. Já taky no, tak přijde. Dělej, dej jí. Nechci nic říkat, ale umřeš. Já vím no. Potřeba, aby šla po tobě teďko. Má ona dělá jak útoky, ninja faktor. Proč je na tobě? Já nevím. Tobě. Nevím, já flákám tím směrem, kde je ona, moje týpka jde úplně někam jinam, jo. No právě, to je to nejhorší. No, já budu mrtvej, já budu instantně mrtvej, to no, je... No já si myslím, že asi tady to ukončuju. Jako, že umřem oba? Jo, protože ona má půlku. Má, no. My dva jsme úplně mrtví, no. Právě umřel Venda, dáme si minutu ticha. Já to kupovat nebudu. Nekupuj to. Je úplně zbytečný, já teďka pokouším se, ale už mám červený hápka. Jí ubíráš po pěti, ale ona po tobě 5, 10, 20, no, jsem mrtvá. No, bohužel jsme se nedostali až na konec, ale myslím si, že asi studentem nechceme být ve škole jenom ve dvou. Takže asi tak. Nevadí, my se uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus.